Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude vlog. Bude to vlog z koncertu Tomáše Kluse, kam jedu dneska. Dneska je 7. října, jedu do Plzně, je to od 6:30, ale teď konc je 14:40. A já za chvilku vyrážím na klávesy. A po klávesech pro mě přijede táta a jedeme vyzvednout moji sestřenku. A pak jedeme do Plzně, takže nevím úplně, v kolik tam budem. Chtěla jsem tam být původně aspoň o hodinu dřív, protože chci být jako v první řadě, nebo ne, aspoň, abych něco viděla, prostě já jsem malá, jo. Bude tam nejspíš dost dospělých, takže doufám, že něco uvidím. Že vychytáme aspoň nějaký dobrý místo, nemusí to být první řada, ale aspoň, aby jsme něco viděli. No, takže nevím, v kolik tam přijedem, ale myslím si, že tam přijedem tak v 6, jo. Takže a jsem jen půl hodiny předtím, ale snad nebude takovej nával. A takže uvidím. Každopádně natáčím vlog. Nevěděla jsem, jestli mám tady ten vlog teda točit, takže jsem se ptala na Snapchatu a řekla jsem si, že když tam bude aspoň 5 screenshotů, tak to natočím a je tam 5, takže jsem se rozhodla, že to teda natočím, protože aspoň jako vy uvidíte ten koncert, bo prožijete to se mnou, prožijete. A já aspoň budu mít takhle vzpomínku, budu to mít natočený, což je super. No, takže teď konc bude 3:45 a já za chvilku jdu na klávesy a asi se vám ozvu až z auta, až půjdeme, až vlastně pojedeme pro sestřenku Kristýnu, kterou znáte taky z videí. Takže ozvu se vám později, zatím ahoj. Tak už jsem v autě a teď čekáme na Kikinu a pak pojedeme do Plzně. A spadla jsem se. Není to v 6:30, ale je to v 7, takže tam budeme možná i hodinu předtím, takže super. Takže už jsme tady, tady máme Kikinu a teď jdeme stát frontu na Tomáše Kluse, wow, překvapit. Nezařazený, patříní pod zámky, nám vdělený, ať zůstá strom, stromem. Člověk člověku blíž, jestli mám umřít, tak honem, ať nejsou na obtíž. Ať řeka dál je řeku, do které dvakrát nestoupíš. Před cestou, předalekou, se vždycky pomodlíš. Co napsala manažerovi a teďkom my tu hrajeme písničku Karovská o tom, aby byla šťastná i když je v pekle s námi mě starý je už má to nevinné i děma dědů si tam dáváš ruku jí před ten telefon a už jsme tam všichni tři už jsme tam. A teď si vrátím. Takže koncert už skončil, my jsme si to moc užili, že jo, Kikino. A bylo to fakt super a bylo to prostě skvělý, takže určitě budeme zase někdy příště, až bude třeba v Plzni nebo se blízko. Prostě bylo to fakt skvělý, moc jsme si to užili. My jsme tady dorazili domů, je po 11:30 a já už jsem hrozně unavená, takže už půjdu spát. Koncert jsem si hrozně užila, bylo to skvělý, úžasný a bylo to fakt skvělý, to bylo, moc jsem si to užila. A to je konec dnešního videa. Já doufám, že se vám video líbilo, mějte se krásně a ahoj!